strana 44, cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu úloha A. Narýsujte obdélník ABCD. Délka strany AB rovná se 4 cm, délka strany BC rovná se 5 cm. Sestrojte úhlopříčku AC. Kolik pravouholých trojuhelníků jste získali? Mhm. Takže náčrtek. Mám načrtnout obdelník, ale pozor, aby ho aspoň měl přibližně. Strana AB to bude tahle a je o kousek kratší než strana BC. To bude ABBC C tahle. Takže já musím načrtnout takový ten obdelník na výšku. Takhle. A, B, C, D a doplním, že tohle to jsou 4 cm, doplním, že toto je 5 cm a protože vím, že je to obdélník, tak protilehlé strany musí být stejně dlouhé a ještě si sem dám, že tím, že je to obdélník, čili zde při vrcholech, při všech vrcholech musí být pravý úhel. Tak. Sestrojte úhlopříčku AC, úhlopříčka, čili protilehlé, Vrcholy propojím a ptáme se, kolik pravouhlých trojuhelníků jsme získali. Tak to si necháme do zápisu, podíváme se nejdříve na konstrukci. Tak, obdélník. to znamená, že začneme tady ze spoda. Narýsujeme si úsečku. AB, jejíž délka jsou 4 cm, takže tady třeba takhle. Bod A a 4 cm bod B vzdálen 4 cm. Tak. Takže to máme tohle a tohle. Nyní tady pravé úhly při vrcholu A i při vrcholu B. Takže na to si vezmeme trojuhelník s ryskou. No a přiložíme risku. Ještě malinko si popojedu s papírem. Srovnám risku. Tak, teď se mi to už líbí. A zrovna udělám jednu kolmici. A když už mi to takhle pěkně tady na tom sedí, tak to, ryska, tak narysuj druhou kolmici. Tak a teďka se vrátím k pravítku, protože budu hledat. Ale vy klidně to narysujte, nebo tu vzdálenost narysujte podle trojuhelníku. Mně se to tady dělá lépe podle pravítka. Tak, toto je bod D. Tak, no a tady Narýsujeme ještě bod C. Pozor, tady jsem se s tím hnul. Tak, výborně. Nyní pravítko už asi potřebovat nebudu. Vezmu si zpátky trojuhelník s ryskou. No a protože tady má být také pravý úhel, tak já to takhle překontroluji. Jestli jsem rýsoval dostatečně, tak ještě nemám. Úplně srovnaný, tak, tu rizku, tak, a, tak, tadyhle jsem se kousiček splet. Dobrý, tak, ale, jo, vlastně já se ještě vrátím k tomu pravítku, protože já ještě musím dorýsovat tu úhlo příčku, což je úsečka AC, tak tady se mohl být teda a, přesnější. Tak, ale teďka už, je to, teďka už je to v pořádku. Takže zápis. Úkol zněl, kolik pravouhlých trojuhelníků jsme získali. Čili, tady vidím trojuhelníky, dva, ale protože jsme v obdelníku, jako to byl ten základ, tak oba dva tyto trojuhelníky jsou pravouhlé. Takže Získali jsme pravouhlý trojuhelník A, B, C a ještě trojuhelník A, C, D. Tak tohle mě trošku mrzí, no nemusí se mě vždycky povést úplně všechno. Vy budete šikovnější a narýsujete to daleko přesněji.